Po Kajlovci. Učila se tam lektvary a kouzla? A jaké kouzla se třeba učila? No, třeba nějaké levitační, vůbec předměty, učila ses? A jak je to zase kamadlo? Ale musíš to říkat nahlas, jinak kouzlo neplatí. Musíš artikulovat. Jak tak stojíš tam? Vidíš tam ten klacek? Namíš na něho hůlkou, zkusíme si to, jo? Schválně, jestli jste fakt zvládla se naučit. Řekneš zaklínadlo a pomaličku budeš hůlku zvedat. Žádné prvky pohyby, jinak ty klacek vyletí a zkoušku nemáš ji udělanou, jo? Tak zkus to. Pomaličku zvedej. Super, pomaličku. A teď ho zkus položit, ale nesmí ti spadnout, pomaličku dolů. Nesmí ti spadnout, opatrně. Ještě kousek. Super, gratuluji. Zkoušku s kouzlením máš tady úspěšně za sebou. Vítám tě mezi mladými kouzelníky. Tak jako jsem zpátky roky to pěšenku, jak jsi přišla, jo?